Když teď už se nedokážu dostat skoro ani tam, kde jsem byl předtím, zkusím vyskočit? Ne. A co teď? Ne, takhle to taky nejde. Podles to prosím tě, udělej mi laskavost. Mám tu vůbec někde napsat, co mám dělat? Nahoře nastavení ovládání, upravit ovládání, ukončit. Vůbec. Nějaká nápověda. Protože to by se sem rozhodně hodilo, protože pak vím, co jsou i vedlejší cíle mise a nemusím je pokazit. Sem? Ne. Tady jim tak spadne. Jsem chtěl, aby vyskočil. Tady potom taky nevyleze. A co tady? Ne, ne. Nebo jo? Aha. Tak tady potom hlavě. Desmond vyleze. A nahoru se nevytáhne? Ne. Ale jo, vytáhne už. Takže jsme se zpátky nahoře, už víme, jak se sem dokonce i dostat, ale... Počkat, to je taky zamřížovaný, že? Ne, to po tobě nechci, já chci, aby skočil na ty palety tady. Ne! Počkat, zkusím odejít dál. Ne. Běž sem, teď sem. No, tak nic, no, skočili jsme úplně jinam. Jediné, co mě napadá, je buď, že bych skočil odtud, anebo z tady té protější police. Takže to můžu zkusit. Takhle ne. Těsně, ale ne. Nemůžu tady něco otevřít. Když jsem se tak specializoval už v minulosti na otevírání zámku, takže bych to něco otevřel a dostal se někam. Ne. Ne, ježíš, kam padáš? Tohle je prokletý. A asi to střihnu a pak vám ukážu, co jsem vymyslel. Protože rád bych to vyřešil sám, ale nechci vás zdržovat jenom tady nějakým chozením okolo, takže... Jediné, co jsem měl udělat, se rozběhnu a zmáčnu mezerník a on pod těmahle vratama proklouzne. Nevím, jestli to udělá i na druhou stranu, jo. Vidíte? To bylo všechno. Nic složitýho. A dobře, takže... Tohle byla taková blbůstka, a co teď? Tam nevylezeš? Co? Tady po tomhle? Počkat, kam až to lezeme? Na jeřáb? Ale nemůžu ho ovládat? Ne? Jak to? Tak ho vylezeme úplně nahoru. No běž. Vůbec se neboj. Aha. Hop. Tady dokonce platí nějaký fyzikální zákony. Už to přestalo hýbat. Potřebuji skočit tam. To bylo těsný. Ale počkat teď. Teď už to snad ani nejde doskočit takhle daleko. Teď musím udělat určitě něco jiného. Nevím, nedá se po tomhle vylíst? Ne, tam nemůžu doskočit. To je podle mě sebevražda, ale... Nic jiného mě nenapadá, takže... Sbohem! Tak jo, podařilo se. Ku podivu. A co jsem, to je taky dost daleko. Povedlo se. Tady už můžu vylíst, že jo? Tady po tomhle červeným... Něčím zvláštním. Teď po drátech? Ne, to není po drátech, to jsou tady nějaký... Nějaký dřevěný, nevím co. Lešení takový, jak si dělat dráty, nebo... Vedení pro ty dráty, no, aby drželi.
Jesus. Look on the bright side. No security ale. To worry about. Ochranka? Oh, not so bright side. The slightest misstep means you're effectively at the paste. Shut up, Sean. Když se na to podívám z té lepší stránky, tak stačí jedna chyba a budu na kaši. To jsem si vždycky přál. Být na kaši. A znovu. Znovu to takhle podklouznu, jasně. To mělo napadnout. A je tady už někde ta ochranka, jak oni mluvili? Nebo si to ještě můžu hopkat, jak zajíc ani do mě neuvidí. Vypadá to na hopkání. Dostanu se potomhle někam? A, výborně. Jo, teď musím přeskákat, že jo. Půjdem radši sem na kraj, ať je to jistější. Nechci teďka spadnout. Ježíš, co děláš? Já jsem chtěl, abys přešel. On tam nedokáže přejít. Přejít na tady tu platformu z téhle té tyče. Pane bože. Tak skoč dopředu. Tady je nějaký nápis na té tyčce. Někdo by tu nechal vzkaz? Helma, no to by se mi mohla hodit. Zvedni ju. Neumí. To byl riskantní skok. A další. Líbí se mi, jak tady visí ta páska s nápisem nebezpečí. Proč lezu semka nahoru? To málo. Tu jo, kam až tu vylezu? Tady ještě na uprostřed staveniště. Další jeřáb na té budově? To snad ne. Jak to vůbec může unést ta budova, když se teprve staví? A teď předpokládám, že skočím jak na ten jeřáb, že? To budu muset obejít. A tohle by mohlo fungovat, ne? Minule jsme taky prolezli tady touhle dírou nahoru, takže to... Jo, v pohodě. A teď hádám, že vylezu úplně na vrcholek toho jeřábu a pak budu mít šanci použít svůj padák. Já skáču na to héčko. Nejsou to na helikoptera, ale... Mohl bych se trefit. Takže skočit mám, kdy chci, ale padák spustit, až mi řekne. Dobře. Teď. Jo, funguje, to vypadalo, že zaseknul. Jak tohle to ovládám? Můžu nějak přidávat nebo ubírat rychlost? Ne, asi jim směruju. Co to má s nohama? To byl tvrdý pád. Nejspíš si zlomil ruku. To by mu asi moc nepomohlo. Zrovna na téhle misi. Kdyby měl nějakou otevřenou zlomeninu, to by byla sranda. Hele, co to tady máme? Další kousek Tetrisu. Pořád po sobě nikdo neuklízí. To jsem čekal. Not exactly what I expected, but I guess your kind doesn't have many options these days. Who are you? Templar. Now give me that. I don't think so. Look, I'm not supposed to kill you, but the boss man didn't say anything about fucking you up. So you got to the count. Cože? To ne, já jsem čekal nějakou bitku, ne tohleto. To bylo až moc jednoduchý. Takže budu počítat do... So who the hell is Daniel Cross? Believe it or not, he used to be an assassin. The assassin, the way I've heard it told, but it turned out he was a sleeper agent for Abstergo, programmed to infiltrate and destroy the organization. How did he know you were there? We could be compromised.
They must have caught me snooping inside their network and sent Cross to see what we were after. If they were aware of our current location, we'd know. Though, I will say this. Doesn't bode very well for future expeditions. I've set up some cameras topside. If anyone shows up, we'll see it. I'd suggest you go see about finding a socket for that power source. Or we can return to Connor if you prefer. All the artifacts in the world won't mean a thing without the key. Proč hledat nějakou novou zástrčku? Já myslel, že ten starý si vybí, takže by stačilo snad jen ten starý vytáhnout a vložit tam ten novej, ne? Já jdu za taťkou. Třeba mi něco řekne. I owe you an apology. I shouldn't have lashed out like that. To je pravda. You have to understand, I've never been very good at this. Never mind that we live rather extraordinary lives. Yeah, I kind of liked my ordinary one. You can't escape who you are, Desmond. So I've noticed. Look, it's silly for us to go back and forth like this. I admit, I did a shitty job raising you. To je pravda. I apologize, I'm sorry. But it's important you understand it didn't come from a bad place. You're my son. I love you. I guess I was tak mi to někdy najel, že mě máš rád. Třeba mi koupí, já nevím, bomboniéru. Jo, když doneseš bomboniéru, tak bude mír. Hledáme zástrčku. Tak tady asi nic není. Kam jsem to vůbec minule vložil? Počkat, cože, tady jsem... Je to asi... No, tam nechci jít ještě. Do animusu ještě jít nechci. Potřebuju najít... Kam mám vložit další kousek Tetrisu. Třeba mi s tím poradí tady... Chytrák. Ah, Desmond, there you are. Can I ask a favor? Možná, přesně tak. I'd like to try turning the dial back on the Animus. Like, all the way back. To the time of the first civilization. You think it would work? There was no real loss of fidelity when you visited Altair. Then again, that was about 1,000 years ago, and I'm looking at going back at least 70,000 more. Sure, I'd be up for it. Be interesting to see what things were like back then. Excellent. I think it would prove most enlightening. Kdybychom se podívali do první civilizace, tak bychom určitě věděli, jak tohle ovládat a kam vložit další kousek Tetrisu. Že jo? A vůbec mám hledat to místo, nebo mám jít do Animusu? No, hádám, že si můžu dělat, co chci. These are troubled times. The already uneasy alliance between the Crown and its subjects Freys. And behind them both, the Templars plot, pulling strings and moving pieces. History dictates they seek order through control. But how will they effect it here? Who supports them? And what conspiracies have they already spun? Sekvence 6. Davenportova usedlost. Kana. Ze mě už je velký chlapec. No to snad ne. Of course. Have a look. What is it? Xingbao, or rope dart, if you prefer. One of the many plans given to us by Xiao Yun to... Oh! Sorry. We'll have to work on this. Teď jsem za idiota. Ganondogo. Yes, my friend. What brings you here? Is the village all right? For now. What do you mean? What has happened? Men came, claiming we had to leave. They said that the land was being sold, and that the Confederacy had consented. We sent an envoy, but they would not listen. You must refuse! We cannot oppose the Sachem, but you're right as well. We cannot give up our home. Do you have a name? Do you know who is responsible? He's called William Johnson.